Strana 28, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Hmm, budou to příklady na násobení a dělení, takže zase matematický diktát. Na ty první tři sloupečky si určitě zavřete oči, a tady už je potom otevřeme. A já budu diktovat dosti rychle, protože násobení a dělení to musí letět. Takže startujeme 3, 2, 1. Teď 7 krát 3 rovná se 21.

48 děleno 8 rovná se 6. 6 krát 9 rovná se 54. 15 děleno 3 rovná se 5. Doufám, že jste stíhali, jestli ne, tak s tím násobením a dělením něco koukejte udělat. Tak, poslední sloupeček. Závorce 85 minus 79, konec závorky krát 6. Rovná se. Takže nejdřív tohle krát 6, rovná se 36. 85 minus 70 15, minus 9, 6, 6, krát 6 36. Závorce 18 plus 46, konec závorky, děleno 8. Rovná se 8. 18 plus 40, 58 plus 6, 64 děleno 8. Rovná se 8. 3 závorka 97 minus 88, konec závorky, rovná se. 27. Takže nejdřív se počítá závorka 97 minus 80, 17 minus 8, 3x9, 27. Tak ještě zkontrolujeme, i v té rychlosti se někde mohla udělat chyba, no, neudělala. Tak stíhali jste, jestli ne, tak opravdu s tím násobením a dělením něco udělejte. Budete to brzo a hodně potřebovat.